Dobrý den. Dnes vás zavedu do největší vinařské obce, do Velkých Bílovic, samozřejmě Velkopavlovická vinařská podoblast. Navštívíme tu vinařství Kachyňa, typické rodinné vinařství, a jehož novou moderní výrobu najdete na samém kraji Belegradu, což je taková specialita Velkých Bílovic, kdy si velkobílovičtí vinaři vedle obce postavili ještě jednu a tu věnovali pouze vinným sklepům. Vinařství Kachyňa do soutěže přihlásilo i Sevar, jakostní víno z ročníku 2013, které se urodilo pod Belegrady, přímo ve Velkých Bílovicích. A udělali dobře, že ho přihlásili. Víno získalo 85,4 bodů, bronzovou medaili a musím říct, že ji získalo zcela zaslouženě. Pokud jste ještě nikdy nepili Sevar, určitě ho vyzkoušejte. Je to nejaromatičtější červené víno. Víno, které se bude líbit nejenom mužům, ale určitě nadchne i něžné polovičky. Barva je sytá, fialová. Vůně, jak už jsem říkal, velmi aromatická, květinová, v překvapivém tónu fialek, ale najdeme tu i kompotované peckoviny a dokonce i čerstvé fíky. Chuť dokonale koresponduje s vůní. Ty peckoviny se objevují v podobě marmelád, je tu krásné sladké tříslo a dlouhý, pikantní závěr. Nenapadá mě jiné gastronomické použití než poctivé hovězí stejky na grilu, aby získali takovou tu lehkou kouřovou příchuť a k tomu ovocná omáčka, třeba z lesního ovoce. Už se mi zbíhají sliny.